jsem rád, že to bylo jak to bylo, že 2-0 na světě, dva zápasy, 3 a 5 gamů prohraných, vlastně i pak lehčí druhej set, oba jo, vlastně jenom, že to vlastně pak z volek víc padlo, ale nikdy to nejlehčí, musí prostě tam přijít a vyhrát, jo, nebo zahrát tak, aby to stačilo, a to se Okam povedlo. Určitě měl očekávání, obě tam šly jako favoritky na ten zápas, Kája super, první zápas doma v televizi, jo, velký hukot, určitě tedy, jo, takže rodina odsaď blízko, takže je velmi těžký to jako zvládnout, si myslím, že to jako není úplně jednoduchý, navíc na soupeřky na antuku taková nezvyklá, že jo, samozřejmě rána servis, bomba zprava zleva, že jo, se snažila. Vlastně, když si teď uvědomím, tak si vyhrál jen jednou servis, jo. Co to si mi teda pochválit opravdu Kráju, která jako stála vzadu a hodně toho vrátila z těch servisů dobrej, takže to jsem velmi rád a to, že to bylo pak třeba vedla, pak to bylo trošku zase vědomé, že si prohrála podání, ale vždy potom zase soupeřku breaka, takže ani jednou neprohrávala a vlastně ani Markéta neprohrávala ani jednou, což jako je samozřejmě zabitána velmi, velmi příjemná. Vymýšlená situace, ale úplně lehký, tam ne, úplně lehký to nebylo, ani jedno utkání pro ty první sety teda. Jako já si myslím, že jako ten potenciál obou těch holek je opravdu ještě rozvejš, než ten žebříček je. A věřím tomu, že takový zápasy jim pomůžou. My samozřejmě se musíme ještě soustředit, zejte udělat jeden bod. Není jasný úplně, že to bude takhle. Ale věřím tomu, že by jim měli pomoct, zatím skoro všem, nebo že úplně všem pomohli tyhle zápasy, protože to poplasovat s takovouhle nervozitou, na kterou nejsou zvyklí a je větší ten tlak, než normálně při zápase na turnaji, nebo třeba když pak bude ještě úplně poslední kola velkých turnajů třeba, tak to bude taky, ale zatím to je určitě jako velký tlak, že takhle se předvez před publikem a prostě se toho dobře, no. Takže já jsem spokojený. Když jste řekli, že hrajete nějaký vás. Tak se asi musíme, když jste samozřejmě dohodnout. Já si teď se chci zeptat kvůli zítřku, jestli jsou všechny připravený, rozmyslit se, jak to zítra bude vypadat. A pak nastínit samozřejmě tu možnost, aby člověk mohl být připravený na cokoliv, ať se třeba ať bude 3-0 nebo 2-1, aby jsme věděli zítra, kdo v jakém pořadí, když tak co bude hrát a co chce. Že? Asi jako ta touha Lučku tam poslat, aby si to jako užila na kudu, tak tam je, ne? Já bych samozřejmě stejně jako diváci, si myslím, že by to rádi viděli, a teď si musím přemýšlet, aby jsme v první řadě měli třetí bod.